Netušil jsem, že moje video o tragické kvalitě mang od Dobrovského bude mít tak rychlou odezvu a už vůbec jsem nečekal, že na ní rovnou začne reagovat ředitel marketingového a PR oddělení Dobrovského. Ale nic mě nemohlo připravit na to, jak bude reagovat. Myslel jsem, že celou kritiku zabije nějakým neutrálním prohlášením, proti kterému nebudu mít co říct. Děkujeme za zpětnou vazbu, předali jsme ji dále. Mrzí nás, že v našich mangách vidíte tolik nedostatků, i když nesouhlasíme s částí výtek, zbytku jsme si vědomi a u dalších svazků již pracujeme na zlepšení. Dvě kratoučký věty, to by stačilo a já bych nemohl ani pípnout. Namísto toho šéf marketingového oddělení Dobrovského natočil během 24 hodin celkem 18 tříminutových TikToků, v nichž vlastně v podstatě vůbec nereagoval na moje výtky z videa a kritizuje má údajná tvrzení, co ve videu vůbec nezazněla. Celý svůj výstup pak završil v sobotu ráno e-mailem, jehož obsah si dokážu vyložit jedině jako snahu mě zastrašit prázdnou žalobou. Předem k dnešnímu videu říkám, mým cílem nebylo nikdy kohokoliv připravit o místo. Chtěl jsem zkritizovat jejich vydání mang a navrhnout i očividná zlepšení. Proto mi nedávejte za vinu to, co se o přístupu marketingového oddělení Dobrovského chystám odhalit. Může si za to samo, i když nevím, jestli bych spíš neměl oslovovat jenom marketingového ředitele Adama Píchu, neboť právě on na svůj osobní TikTok nahrál všechny tyto reakce. Upřímně by si šlo z jeho výstupů, nebo dokonce celé situace, jednoduše dělat legraci. Píše se to samo. Jo, pro mě je běžný beef mezi youtubery moc pod mojí úroveň. Koho zajímá nějaká Adele nebo Denča? Pohádat se s jedním z největších nakladatelství v Česku? To je to pravé ořechové. Nebo bych třeba mohl říct, hej, marketingové oddělení Dobrovského. Pícha předchází pád. Ne, ale upřímně mi argumentace onoho ředitele marketingu přišla občas krapet mimo. Právě proto jsem si řekl, že místo vtipkování zkusím zareagovat jako profesionál. To navzdory faktu, že jsem z jiných zdrojů zjistil, že s ním asi nemá smysl vést konstruktivní diskuzi, neboť za dobu svého působení na této pozici vykazuje vůči kritice značnou rezistenci. Ale začneme od začátku. Mám totiž pocit, že tohle video se dost možná dostane i k lidem mimo moji běžnou cílovku a tak by stálo za to vysvětlit, co se děje. Zdravím, já jsem Tadeáš Jojko, ale na internetu vystupuji pod přezdívkou Meon. Mám vystudovaného bakaláře z japonských studií a magistra z mediálních studií. A na internetu se rád věnuju popularizaci japonské kultury. Do ní patří i japonské komiksy, takzvané mangy, které u nás už pár nakladatelství vydává a před několika měsíci se přidal právě Dobrovský se svojí značkou Gate. Jejich výběr mang byl kvalitebný, avšak kvalita provedení žalostná. Když mi po pár měsících začalo být jasné, že kvalita se nezlepší, rozhodl jsem se o tom minulý týden udělat video. Jmenovalo se Mangy od Dobrovského jsou katastrofální. V něm jsem si stěžoval za prvé na překlad, který podle mě suží kostrbaté formulace vět, opakování nadbytečných slov a fakt, že ve třech různých mangách mluví všechny postavy totožně, nehledě na svůj věk či původ nebo vystupování. Zdaleka největším problémem však byla pro mě vyloženě odporná sazba. Nerespektovala původní bubliny, všude používala ten stejný font a sazeči ji zjevně dělali bez ladu a skladu, jak jim přišla pod ruku. Pokud vás zajímají podrobnosti, můžete se podívat na původní video. Hlavní je, že jsem svá tvrzení, podle mě, velmi dobře odůvodnil a ukázal názorně na příkladech přímo z mang. V komentářích se mnou přitom souhlasili jak řadoví čtenáři, tak i lidé z příbuzných oborů. A teď přichází ta zábavná část. Adam Pícha, ředitel marketingového oddělení Dobrovského, začal na moje video reagovat na TikToku. Teda, lepší by bylo říct, že začal reagovat na jeho existenci, nikoli obsah. S dovolením se výjimečně pasuju na reakční kanál a pustíme si i pár úryvků, abychom se podívali, co v nich tvrdil. Původně jsem chtěl reagovat na úplně všechny, ale jak jsem záhy zjistil, on svoje argumenty omílá pořád dokola. Především však celou dobu neustále opakuje, jak mám ve videu očividné chyby, s nimiž členové jeho týmu zásadně nesouhlasí, avšak ani jednou nezmínil nic, co by moje argumenty z videa vyvracelo. Jenom znovu a pořád dokola říkal, že je v něm hrozně moc chyb. Takže jsem si prostě vybral pár příkladů z jeho opakujících se prohlášení,
Pokud chcete, najděte si jeho TikTok, ať víte, že si nevymýšlím. Za prvé, pane Pícho, když už asi tak 10krát ve videích opakujete, že se s vámi nechci setkat a jak by opřece ode mě bylo chlapské svá tvrzení obhájit na osobní schůzce, pak by možná stálo za to ve videích zmínit, proč jsem tu schůzku odmítl. Ze stejného důvodu, který jsem jmenoval ve videu. Všechny tři knihy jsem si koupil z vlastní kapsy. Dokud však neuvidím zlepšení, nehodlám Dobrovského v podobném přístupu podporovat, ani kdyby mě oslovili s možností placené spolupráce. Je to jednoduchý, nezajímají mě slova ani sliby, zajímají mě činy. Jestli třeba plácnu, za půl roku přijdu do knihkupectví, otevřu vaše vydání Record of Ragnarok a uvidím, hele, nejsou tam nadužívaná výplňová slova, použijí vhodnější fonty, ta sazba se zlepšila, postavy mluví přiměřeně ke svému vystupování původu a věku. Ani to nemusí být dokonalý. Stačí mi, když uvidím snahu posunout produkt k lepšímu a uvěřím, že nejde o bílou vránu. Cool, můžeme se bavit. Zatím mi však vaše chyby, především v sazbě, přišly tak základní, až na mě ta pozvánka působí, jako bych měl třeba žáku 9. třídy vysvětlovat vyjmenovaná slova. Dávno je má umět, ale s učebnicí by to snad měl zvládnout rychle napravit sám. Vaše reakce mě zatím moc velkou důvěrou nenaplnila, hlavně proto, že mi něco dost připomíná. Přesně situaci, kdy Česká překladatelská obec loni Dobrovskému udělala anticenu Skřipec za nejhorší překlady v letech 2016 až 2021. Vyloženě opakujete úplně a doslova tu samou argumentaci. Měli vám dát vědět předem, měli se s vámi setkat a ne rovnou udělit cenu, takhle přece nemůžete opravit chyby včas, ale že jste dal vědět produktovému manažerovi. Avšak na celé situaci je vtipné nejenom to, že Česká překladatelská obec kritizuje vaše překlady za zcela stejné chyby jako já, krkolomné, toporné, nečeské formulace, Dobrovský tu cenu zároveň už dostal v roce 2015, za období od roku 2011 až do chvíle udělení. V roce 2021 ji porotci udělili znovu právě proto, že za 6 let se nic zásadního nezměnilo. Věděli jste o svých chybách a přesto nedošlo k výraznější nápravě. Vy osobně jste podle všeho do Dobrovského nastoupil až v roce 2017. Avšak je snad jasné, že v tomto případě je argumentace nedostatečným předstihem oznámení o vašich chybách trochu mimo. A ono vytáhnout z knížky. Já vám vezmu jakoukoliv i tu nejlepší knížku na světě, vytáhnu z ní jednu větu, dvě věty, tři věty, pět vět a budu ukazovat, jak je to hrozný. Ano, přesně proto jsem záměrně vybral příklady, co se objevují ve všech třech knihách po celou dobu. Nemůžu to v rámci videa určeného pro veřejnost rozebírat do nejmenších detailů. Proto jsem zvolil jenom pár příkladů, abych ukázal, co tím myslím. A jako jo, mohl jsem si klidně stěžovat na věci, jakože v Dívce ze země venku je minimálně dvakrát špatně napsaná čárka. Ale nepřišlo mi to dost výrazné, jindy ta chyba nebyla, tak jsem ji neřešil. Na trhu bych asi nenašel moc knih, kde podobné menší chybky či překlepy nebudou vůbec. Ovšem, opakující se stylistické chyby jsou v tomto případě tak výrazné, že je dokáže poznat i člověk bez znalosti japonštiny. Můžete nadhodit, že se jedná o stylistickou volbu překladatele. Avšak pokud vaši překladatelé používají stejné prvky pro všechny postavy ze tří různých knih, nehledě na jejich původ, věk, vystupování a tak dále, už jsem to říkal, je to pořád podle mě chyba. Ty věty se však především špatně čtou. Přináší význam, ne emoce. Na což pak navazuje? Do dneška. To přečetli jenom třeba Dívku ze země venku, četli v Čechách třeba 5000, 7000 čtenářů, prostě jako fakt, dejme tomu, že jako takovýhle množství lidí to četlo. Jo. A jednotky lidí si na něco stěžovali, jo. Fakt jako jednotky. Při zpracování zpětné vazby není důležitý zahrnout jenom ty, co si stěžovali. Oni si stěžovat nemusí, prostě si nekoupí další svazek, či ten první doma odloží, nebo tím ho není vůbec příjemný číst. Jen protože si lidi nestěžují, neznamená to, že v překladu není nic špatně, nebo to tak lidi nevnímají. Možná jim nestojí za to psát vám e-mail, možná kritiku ani nedokážu správně sformulovat, i kdybych byl jeden jediný v České republice. Pokud poukazuju na zjevné stylistické chyby, odpovězte na tu kritiku a neschovávejte se za neuvěřitelnými čísly. K
která se navíc v průběhu TikToku měnila z tisíců na 5 000, pak na 10 000, pak zase na 1 000. Lidi se nemusí odvážit říct svůj názor nahlas, pokud mají strach, že by byl menšinový. Tomuhle fenoménu se říká spirála mlčení. Někdy je prostě potřeba, aby veřejně známá osobnost udělala první krok. Rozpoutala diskuzi, aby i se i další lidé nebáli být v menšině. Samozřejmě, že my to srovnáváme, jak je to udělaný, s další produkcí, takovou. Srovnáváme to s anglickýma překladama, že jak jsou udělaný, diskutujeme to s těma majitelama práv. Zde máte srovnání jedné stránky ze Zbohem má růžová zahrado. V japonštině, angličtině a češtině. Vidíte, jak všechny krásně respektují tvar bublin, upravují velikost fontů a mají přesázený text mimo bubliny. Prostě pěkně odvedená práce. Takže asi má pravdu, co? Očividně se posouvají. Až na to, že vůbec. Tuhle českou verzi vyrobil Fanda z Discordu během 3 minut. Ta od Dobrovského vypadá takhle. Ta bublina vpravo nahoře bude grafiky po nocích strašit nejspíš ještě hodně dlouho. Nicméně hlavní je, že všechny tyhle ty chyby a tahle ta zrůdná sazba se opakují pořád dokola v celých těch 3 knihách, které jsem probíral. Pan Pícha se snaží argumentovat tím, že jim tu sazbu takhle přikázali dělat Japonci, což mi přijde trošičku podezřelý. Vím, že Japonci občas mívají zvláštní požadavky, už jsem se o tom několikrát bavil s krví, nicméně pod Gatem vychází mangy od 2 různých nakladatelství, Maggarden a Futabashi. Takže jim 2 na sobě nezávislá nakladatelství přikazují zcela totožné podmínky, přestože v anglickém vydání nic takového nechtějí. K tomu u nás pod jiným nakladatelstvím vychází další manga od Futabashi. Dokonce od stejné autorky a stejné kreslířky, jako zdál se mi ten stejný sen. Chci sníst tvoji slinivku od krve má doslova totožné autory. A krev do toho může dělat zásahy, měnit fonty a překreslovat pozadí, to samé mohou dělat zahraniční verze, zatímco jenom jeden jediný Dobrovský ne. Pokud je tvrzení pana Píchy pravdivé, a já budu věřit, že ano, mají ze všech nakladatelství zdaleka nejhůře postavenou smlouvu. Nakonec jeho nejčastějším argumentem je, kolik lingvistů na jejich překladech dělá. Víte, mě upřímně nezajímá, kolik lingvistů na nich pracuje. Obzvlášť, když se bavíme o japanolozích, neboť mohu osobně potvrdit, že japonská studia na Univerzitě Karlově neobsahují studium bohemistiky ani překladatelství. Takže ve chvíli, kdy se bavíme o špatné formulaci českých vět, jejich vzdělání ani spisovatelské zkušenosti nehrají vůbec žádnou roli. Překlad a kreativní psaní jsou koneckonců 2 trošičku rozdílné věci a schopnost přenést text do cílového jazyka může ovlivnit profesní deformace. Ať už jsou překladatelé třeba zvyklí na jinou stavbu věc z japonštiny, nebo přemýšleli nad původními větami tak dlouho, až se pokusili zbytečně zachovat nepřirozenou stavbu věty. Pokud ti lidé dělají tak zjevné stylistické chyby, jako nadužívání zájmen nebo tvoří kostrbaté věty, měli by si v tuhle chvíli sypat popel na hlavu. Navíc pan Pícha opakovaně používá argumentační figuru jménem Arguments Authority, říká, kolik lingvistů na tom dělá a proto to přece musí být dobré. Nicméně na vysvětlení, proč je chyba takhle argumentovat, se najde ještě mnohem lepší osoba než já. Time? Ježišmarie, ahoj Meone, co děláš tady na mém kanálu? No když už tady jsme, tak moje jméno je Tim a posledních 9 až 10 let se věnuju akademické debatě a argumentaci. To, co předvádí tady pan Pícha, je jasnou ukázkou logické chyby, která se jmenuje apel na autoritu. Jenom kvůli tomu, že nějaká autorita lidí něco řekla, tak to vůbec neznamená, že ta věc je správná nebo špatná. Dejme si krásný příklad a to je porovnávání filmu. Jenom protože nějaký kritik řekl, že ten a ten film je špatný, tak to vůbec nic neznamená. Ten kritik musí neustále poskytovat argumenty, analýzu, anebo třeba říkat, kde je chyba v režii, scénáři a tak dále. Problém zde je následující. Za prvé, věci jako český jazyk by měli posuzovat lidi jako třeba bohemisti, anebo lidi, kteří se vyznají v gramatice, učitele nebo kdokoliv jiný. Zde to nejsou bohemisté, nejsou to profesoři českého jazyka, takže za prvé se jedná o chybnou autoritu, a za druhé, jenom kvůli tomu, že někdo říká, tak to má být, protože já jsem autorita, která to posuzuje, tak to vůbec nic neznamená. Meon se vlastně dostává do argumentační pozice, kde nemá jak vyvracet ty argumenty a proto se jedná o argumentační chybu, do kterého pan Pícha dává. Hodně štěstí ti přeju a přednechávám slovo. Díky, Time. Jinak řečeno,
Kdybyste ve vyjmenovaných slovech napsali měkké i, nemusím být ani vystudovaný lingvista, abych vám řekl, že je to špatně. Ale dobře, prý jsem neměl srovnání s originálem, takže nemám právo kritizovat. Nuže, porovnáme. Ku příkladu jsem si stěžoval na tuhle větu z Kiki, že je tam jméno filmu zjevně navíc a stavba věty je kvůli němu kostrbatá. V japonštině ta věta zní Soka odzocanga kiki de anokova jiji datanoka. Doslova přeloženo, aha, s tou kočkou jste jak Kiki a Gigi. Původní název doručovací služby slečny Kiki v japonštině, Majono Takyubin, tam nikde nezazněl. Takže, jak jsem si myslel, větu pokazil český překlad, který prošel rukama 4 lingvistů. Aby v kontextu zněla líp, já osobně bych ji přeložil nějak na způsob, víš, že s tou kočkou jste jak Kiki a Gigi z té Ghibliovky. Jasně, i Ghibliovka je oproti japonštině navíc. Ale, za prvé, pomůže českému čtenáři se lépe zorientovat v odkazu, za druhé zní přirozeněji pro obě postavy a za třetí jedná se o hovorový výraz pro filmy od studia Ghibli, což mi k této ženské postavě pěkně sedí. Zkontroloval jsem si i další věty, které mi v přeložené verzi přišly pochybné a v japonské verzi se stejné nešvary neobjevují. Když jsem na začátku videa ukazoval reakci pana Píchy na obdržení anticeny za nejhorší překlady, zmínil jsem, jak údajně okamžitě kontaktoval jejich produktového manažera. I toho pan Pícha označil v prvním mailu, kde opakuje podobné argumenty, jaké jsme probírali celé video. V sobotu ráno mi poslal ještě jeden, který mi přišel tak moc zajímavý, že se s vámi o něj podělím. Opět akorát argumentuje tím, jak jsem ve svém názoru osamocený, což značně snižuje pravděpodobnost, že by byl správný. Protože, víte, nezáleží na stylistických pravidlech. Když má hodně lidí nějaký názor, je samozřejmější, že bude pravdivý. Tak to přece funguje. Nebo mi vyčítá, že jsem prý pochválil Zbohem má růžová zahrado, takže k posunu kvalitě přece dochází, když je to jejich nejnovější manga. Takže znovu bych rád zopakoval. Video jsem dělal, protože k žádnému posunu nedošlo. U Růžové zahrady jsem chválil příběh a kresbu, ne práci nakladatelství Dobrovský. Přesně jsem řekl, je mi i jasné, proč Dobrovský tlačil v posledních týdnech tak moc na pilu s propagací Zbohem má růžová zahrado. Zatím je z jejich mang příběhově nejkvalitnější a jako jediná mě z prvního svazku přesvědčila, že bych si měl přečíst zbytek. Jenže se mi vůbec nechce podporovat tu práci, kterou s českým vydáním Dobrovský odvedl. Konec konců, já si ty příběhy můžu přečíst i jinde. A upřímně, i s fanouškovským překladem bych měl větší jistotu, že tu mangu nesprzní právě tolik jako Dobrovský. Nejzajímavější část mi však přišla na konci a já si ji nedokážu vysvětlit jinak, než jako snahu mě zastrašit naznačením žaloby. Pojďme si ji společně přečíst, ať se o tom můžeme pobavit. Naprosto chápu, že můžeme diskutovat o pojetí překladu, o kvalitě sazby a tak dále. Nicméně na začátku videa vše uvádíte tím, že jako nakladatelství vystavujeme překladatele, redaktory, sazeče i korektory nějakému časovému tlaku, který má vliv na kvalitu jejich práce. Veškeré termíny i honoráře jsou nastaveny u těchto lidí podle jejich přání a požadavků a nejsou nikým do ničeho tlačeni. Již od roku 2017, kdy s kolegou Petrem budujeme naší produkci od naprosté nuly, stavíme jen a pouze na kvalitě a férovém přístupu k tvůrcům, našim lidem i čtenářům. Vaše video tedy obsahuje lež, která poškozuje dobré jméno společnosti Dobrovský SRO. Jak to vnímáte? Jaké navrhujete řešení? Teď si pustíme sekci mého videa, kde jsem toto údajně řekl. Jenom než se do toho pustíme, chci upozornit na zásadní věc. Prosím vás, abyste tohle video nepoužívali jako záminku k obtěžování překladatelů nebo sazečů na jejich soukromých profilech na sociálních sítích. Je možné, že mnoho těchto problémů jednoduše vzniklo nedostatkem času kvůli rozhodnutí z vedení, za co prostě sazeči ani překladatelé nemůžou. Když vám šéf řekne, tu máš mangu a do zítra ať je osázená, dopadne to přesně takhle. A sazečova ochota či touha odvést dobrou práci na výsledek nemusí mít vůbec žádný vliv. Chápu, že sazeči mang u nás nemají to nejlepší platové ohodnocení a tak se úplně nemůžu divit člověku, který dá přednost tomu, že neumře hlady. Pane Pícho, je naprosto očividné, že se jedná o spekulaci. Jedno z potenciálních možných vysvětlení stavu českého překladu,
které rozvádím, aby byla pro diváky tato hypotetická situace snadno představitelná. Avšak z ničeho vás ani Dobrovského přímo neobvinuji. Toto potenciální vysvětlení jsem zmínil čistě z toho důvodu, že už jsem nejednou na tomto kanále probíral i velmi zajímavé projekty od mnoha talentovaných lidí, které však trápil časový rozvrh a jejich talent nedokázal vyniknout. Tento problém je v anime i manga průmyslu velmi častý, není to nemístná spekulace. Svůj předpoklad o finančních podmínkách sazečů jsem založil na informacích od přátel z této branže, avšak ve výsledku to mohly být stížnosti založené na jejich osobních pocitech a zkušenostech. Nikdy jsem neřekl, že je tomu tak u Dobrovského. Poznámka o smrti hlady je snad zjevná hyperbola. Dělá mi velkou radost, že tomu u vás údajně takto není. Nicméně asi stojí za to zmínit, že moje prohlášení není právně napadnutelné. Obvinujete mě ze lži, kterou jsem neřekl. A pokud na překladatele a sazeče časový tlak vyvíjen není, nevrhá to v mých očích na výsledek o moc lepší světlo. Mohlo by vás napadnout, proč vlastně soudní vymahatelnost zmiňuji, když o žalobě nepadlo ani slovo? No, protože mi přijde docela očividné, kam takové formulace směřují a doufám, že podobné kroky si moc dobře rozmyslíte, pane Pícho. Jako markeťák bych si opravdu nechtěl na triko přišít titulky typu "Skritizoval Dobrovského překlad, ten ho žaluje za újmu na cti". A pokud mě chcete upřímně přesvědčit, že byste mě na osobní schůzce nechtěl zastrašovat a že se mnou chcete navázat přátelské vztahy, tak podobné odstavce opravdu nevyznívají úplně nejlíp. Obzvlášť, když se ve svých TikTokcích vyjadřujete úplně jinak. A ten tým lidí, jo, prostě neschovávejme se za nějaký značky, neschovávejme se za firmy. Ale já prostě chci vždycky hodnotit práci těch konkrétních lidí. Ty se nemůžou schovávat za značky, proto tady komunikuji takhle. Jo, prostě schovávat se za značky je strašně jednoduchý. My jsme tým lidí a tým profesionálů, který jako se snaží práci odvádět dobře a my se neschováváme za tu značku, protože máme lidi, kterým na tom záleží a tak to je a my se neschováváme právě za tu značku. To vůbec ne, já jsem milej konstruktivní člověk. Nuže, sknuto potrženo, doufám, že u nás budete časem vydávat kvalitní zpracované mangy, že nebudete na kritiku reagovat takto, ale konstruktivnějším způsobem a že v budoucnu vaše práce nebude srovnatelná s rychlokvaškami od fanoušků, co se snaží chrlit překlady jednotlivých kapitol co nejrychleji po vydání v Japonsku. Osobně mi dělá jedině radost, že se náš trh s mangou rozrůstá o další hráče. Znamená to, že se jedna z mých oblíbených zábav dostane mezi více lidí a ti ocení kulturu, které jsem věnoval několik let studia a téměř celý YouTube kanál. Takže třeba, já nevím, za půl roku si můžeme dát vědět, jak jste se zlepšili? To podle mě zní fair, ne? Nečekal jsem, že budu o tomhle tématu točit další video, ale pokud se nestane něco zásadního, nemám v plánu se k němu vracet dřív jak za 6 měsíců. Každopádně, jestli jste video ocenili, já ocením takové ty lajky, komenty, takové ty věci, co YouTube vždycky chce. Jestli byste mě chtěli podpořit finančně, můžete se přidat v popisku k pleškám a patronům na obrazovce. Jmenovitě děkuji Divinovi, Denis Jednakomovi, Vajtronovi, UK4K, Jakubu Ohnoutkovi, Haru Pandaruovi, Akegarasuovi, Davidu Teterovi, Petru Broklovi, Neferpito, Zímanovi, Pizbovi, Majkovi, Máriovi 150, Wanderfoxovi, Filipovi 1021, Filipu Sýkorovi, Davidovi a Hincovi. Uvidíme se zase někdy brzy.